Pane trenére, jak moc ovlivnil ten dnešní zápas gól ve 25. sekundě? Těžká otázka. Myslím si, že na náš výkon nemělo to takový vliv, nicméně prohrávat 1-0 se soupeřem, kde chcete vyhrát, je to malinko složitější. My jsme se ale z toho jakoby dostali, měli jsme 3 tutové šance, ale nedali jsme góla. První třetina měla být zase vítězná pro nás a od toho se to odvíjelo. Druhá třetina byla těžká pro nás, zase jsme ustoupili trošičku od toho bruslení, nebyli jsme důrazní, nebyli jsme důslední, Finky nás tam přehrávali. Nicméně do třetí třetiny jsme šli s tím, že prohráváme 2-0. Udělali jsme změny, chtěli jsme dávat branky, zlepšili jsme hru, ale už jsme se bohužel nedostali tolik do té branky. Tam nás mrzí trošičku hlavně ten závěr, že kdyby možná, samozřejmě možná je to jenom, kdyby jsme dali branku z toho nájezdu, mohli jsme se znova dostat a ještě něco možná vytěžit. Jakou roli tam hrál ten úbytek sil za stavu 0-2? Já bych řekl, že to bylo na obou stranách. My jsme si vybrali tu chvilku spíš té druhé třetině, když jsme nebrusili. Tam to trošičku byl problém a v třetí třetině zase po těch změnách, to, co jsme si řekli v té kabině, tak se to hodně zlepšilo. Byl jste tím pádem spokojený s tím, co ty hráčky dneska na ledě nechali? Určitě, tak šli jsme do zápasu, kde jsme byli oslabení o 2 hráčky, o 2 opravdu dobrý hráčky, který umí hrát ten ofenzivní hokej a být důrazný. Nicméně myslím si, že to družstvo to vzalo za svý, hrálo zodpovědně, hrálo dobře a snažilo se v tom, co mohlo a předvedlo, si myslím, že to bylo dobrý. Vy jste dneska na poslední zápas poslali do branky Denisu Jandovou. Proč jste se takhle rozhodli? Tak my jsme se rozhodovali už v průběhu, jestli jo nebo nenasadit. Nicméně slečna Bláhová chytala slušně, takže nebyl důvod, ale tím, že jsme hráli o 5., 6. místo, tak jsme dali šanci další brankářce. Jaký je pro vás celkový vyznění tohohle mistrovství? Musíme hodně tvrdě pracovat. Holky viděly, že opravdu ta práce je 60 minut na ledě a nejenom na ledě. De facto my tu průpravu, tu suchou, ten one-up máme v pořádku, ale nicméně ten led, tam ještě dáme hodně individuálních chyb, které rozhodují utkání. Čím to bylo, že jste se natrápili v koncovce, protože vy jste poslední 2 zápasy na turnaji nedali gól? No zase složitá otázka, no. Nicméně holky nejsou důrazný, nejsou na sebe, měly by být tvrdší na sebe malinko a být opravdu chtít, daleko víc chtít a být důrazný. To nám pořád ještě chybí v té české povaze a je to všechno na pohodu, pohoda, dobrý, ale ty branky potom chybějí. Myslíte si, že to vaše srovnání s tou evropskou čtyřkou vyznělo tak, jak jste mluvil před turnajem, že záleží na tom jednom dni, jak se povede nebo nepovede? Jo, to pořád platí, de facto potvrdilo se to, že opravdu zase ta evropská čtyřka je kvalitní hrozně, ten hokej je výborný, je rychlej, hrozně se otáčí, je moderní de facto, dneska ztratíte puk a okamžitě musíte bránit. My jsme tuhle tu roli zvládli, my jsme i přehrávali soupeře, ale bohužel jsme nedávali branky, které jsou strašně důležitý. Ty těžký soupeři opravdu, když dají branku, tak si to dokážou udržet a nám potom chybí ten klid. No. Do jaké míry se tady ten tým změní pro příští ročník? Odejde 11 hráček odejde a zase se doplní 11 hráčkama. Takže je to vlastně půl týmu de facto, nicméně je to každým rokem podobný. Na druhou stranu, vy jste podle mého názoru mezi těmi mladšími hráčkami už našli tahounky. Měli jste tady 7 hráček ročníku 2001, 2002 a zdá se, že příští rok už tady ty ročníky by mohly být vynikající. Jo, šáhli jsme do toho, vlastně loni tam byly 2 hráčky ročníku 2000, letos dostali ročník 2001 vlastně 7 lidí přednost, ale hráli, loni hrála jenom 1 hráčka, letos hrálo 7 těch hráček, takže my jsme museli šáhnout vlastně do těch mladších ročníků, takže doufáme, že to ponese ovoce no, na příští rok, že těch 7 lidí vlastně rychleji zapadne do toho a převezme tu roli toho těch lídrů a tu snahu, aby jsme opravdu hráli evropský hokej, ale i s tou kvalitou konečně, do brány. Jak jste si osobně užil domácí šampionát před českými fanoušky? Tak my jsme se užili všichni, včetně hráček. Už jsem to někde říkal, to první utkání pro nás bylo těžký, nebyli jsme opravdu na to zvyklí, mysleli jsme si, že to jako v pohodě zvládneme, nezvládli jsme to první utkání, potom jsme si zvykli a brali jsme to jako opravdu toho 6. hráče.